půjdeme? Mhm. Přesně tak. Pohodě? Nič mám v botě. Okay, myslím si, že to je nějaký ponožka. A ještě tam dál, tak to za rohem. Wow. Tam je strašně moc ostružin. Takže spíš tady, no. Tam bys byla celkem, no, nešťastná. Tak to je docela v pohodě. Hej. Co pak? Aha, to moc ne, no. To musí jen na louce. Pozri, jo, nemůžu dál, nemůžem, nejde to. Jo. No. A potom králík někde a... Jako měl všude ty trny, když se vrátil. To bylo vtipný. Počkej, já to vezmu. Hej, to je vtipný, no, jak mu to vlastně vadí, ale vlastně nevadí potom, když na to přijde. Nechápu. Jako hej, no, ale... Jo. A jakože možná ví, že nemá čas na to, abych mu jako pomáhal a... Jakože možná by rád čekal, až bych mu to zvedl, ale to by mu utekl zajíc, takže potom běží, no. Česnáček. Co je? Česnáček. A to bylo děsilo. Tohle je extra kapout, velký. Ty znáš česnáček? Ano, to je ne. Či nemůže? Může, ale je velmi, velmi hořký. Ale má voní tak jako trošku po česneku, no. Takže to znám, to viděla jsem ho, ale to je extra, to mě nedovala. Speciálně. Hej, to je extra kapout, no. Aha, teraz vidím tam prolítat. Tady zase někdo na tom. Co? To se viditelně se jim páčí. Možná si tím značí teritorium, mě tak napadá. Aha, aby to bylo vidět, jakože, že to... Tak to. Nebo jestli chceš nějak jinak? Dobré.
Hej, tady je to takový džunglovitý. Je fajn. Ale taky jsem asi podle mě přijedou, no. Jakože. Ačkoliv tenhle les už patří tomu panu Čeledovi, no, tak já nevím, jak on to plánuje, jakože. Už to tady je celkem dlouho, no, tak to. Hej. Není právě, to už ne, no. Tohle ten celý je jeho, tam ty... No, ten ne, ten už patří nějakým jiným lidem, no. To už mám pocit, že patří těm polovníkům, no. Jakože z většiny. Tak. Kde? Tak. Jo. Teď chod doleva. Jo. Chápeš to? Potípený. Teraz... Au! Teraz už jej. Hej, tady je vždycky krásný, jak to prosvicuje skrz. Je zvláštní, že to nikdo že je zvláštní, že to nechává jako spusnout pořád, no. Tu chatu tady. Že? A mám pocit, že se něco jako děje, no, ale jako je to takový, nevím, jakože ty náznaky jenom, no. Tak úplně prapůvodně tady bylo auto normálně. Zaparkovaný. Ale to je staré, ne? Takový strašně starý, takový vrak. No. A pak ho otáhl někdo, no. To znamená, podle mě muselo vysloveně jakože víš, že tam je spousta věcí v té chatě, já si myslím, že prostě museli zřejmě prostě vysloveně, no že prostě umřeli ty asi prarodiče zřejmě a že prostě víš, že tady měl všechno, všichni auta a všeho. No. A oni to prostě asi tak jako nechali, no. To je zvláštní, no. Tak já vím, to je jako, že někdy, že býváme někde úplně jinde, to je... No, tak to hej, no. Což oni můžou samozřejmě, ale jako jsou tam psaný, jsou z Prahy, tak já nevím, no. To je tak, to poznali vyrobí a možná no. Hej. Robit ty brigádu. Hej, jasně, no. A tak pak bych to prodal, víš, jako bejty máš, no. Aha, hej. Hej, snad nějaký bude, no. Snad hej. Tam tudy chceš? Dobře. Ty fakt je vedro, to je neuvěřitelný. To nebylo ještě takhle ráno, takový teplo. Nebo na tom ještě nemůžu opadovat nohy. Když si nemůžeš aha, sakra, no jasně. A tak to stať, já to chuju. Jo, to hej, to jakože, ale nemůžeš se lehnout venku a nemůžeš se opadovat, no.
Jo. A nemůžeš jakože ani s nějakým, jako, Ležníkem? no ne, jakože s nějakým, že bys natřel někým, víš, jako nějakým. Aha. Já vím, že by se s tím pánem moc neopálil, ale aspoň bys mohl být na tom sluníčku, no. Myslím, že jo, mohlo být štění, Hmm. jako fajn, když dám prostě jakože hlavnou polovici těla vonka, Mhm. na kola. Mhm. Nemám do čího. Hmm. A tam budu se. Musím ještě podat chvilku. Hej? Jakože do nového kína? Ano. Hm. Pojď? To jsem na něco vstoupila. Hm. Hej. Velmi Dojde krásné. na nějakou stopu asi. Naozaj? Aha. Srnec. A druhý. Trichtěný. Robili homocidu. Tak to má možná seka, ale homocída. Tady bývají často králíci, no, tady jsem trošku opatrný, že? Ale mám pocit, že už snad není jako sezóna, teda se jich plně. Jakože dlouho jsme na žádný nenarazili. Hm. Je zajímavé, že nikdo nerozluštil tu značku. Zajistálně? Ne. No, to by se už něco, ano. Ne, nikdo na to nepřišel, no. To je fakt zajímavý. Někdo tam musel dát. Tak hej, no, hej. Nevím, já bych se jakože, jediné, co by mi dalo smysl, by byl ty skauti, ale prostě tak viditelně ne, no. Skauti by používali určitě nějaký jakoby univerzální jako symbolismus, takže zvláštní, no. A přímo na symbologickém fóru, prostě víš, že na to nikdo nepřišel, prostě. To je fakt zajímavý, no. Jakože mohlo by to být ten Step Factor, ale zase říkám, jako co víš, jakože co by tady jakože bylo Step Factorem. No, že by to nikoho neviděli hlavně. No právě, no, víš, jakože, nevím. Fakt zajímavý, no. Možná to někdo spravil jako pro své dítě, jakože takový prostě, víš, jako, že to je, hej, že to prostě jenom vymyslel ten člověk a něco takového. Ale vyzerá to velmi oficiálně a bylo by zvláštní, kdyby to tam nechával, víš, potom, jakože, zajímavý. To je takovou značku, ale takovou, co by se bulku poslal, že co to je? Tak teoreticky, já jsem se potom nikdy nevydal, můžeme se potom někdy vydat a najít ty ostatní značky. Dobré. A zjistit, kam to vede třeba, no. Protože to vede tam dál jako směrem k té rozhledně a já jsem už ty další potom neobjevil, jsem už nešel dál, ale viditelně to vede prostě dál někam, no. Jo. A sleduje tu turistickou značku, mám pocit trošku, no, takže to. Aha, krásně. Jsem hladná. Hej? A ty? Trošku. Jakože ne až tolik. Ten chamon. Hele, pozri. Ne, to není. To není Nebo šťál. není? Je podle mě. Počkej, aha, toto ano, toto nie. Ty červený jsou, ne? Toto je šťál, ale nějak tu není, prostě asi zamrzlo. Divný, jo. A nebo, nevím, a nebo je sucho, nebo já nevím, něco prostě tam je, jakože co. Malo být, jakože. Mal by být, no. Hej. Tady je, ne? Nebo, jo, hej, trošku.
Já bych se podíval, asi není nějaký jakože slechtěnej, že bychom mohli fakt si zasadit někde. A vlastně by tam poprvé ani musel být záhon, to by mohlo být v nějakém takovém koutku někde prostě, že by rostl, víš, jako... Takže při skalce, alebo tak? No, hej, nebo někde prostě nemá je volně v půdě, jakože. To je určitě taková velmi jakože vytrvalá asi rostlina, že to bude růst každý rok. Jako ten křen vlastně, no, podobně. Křen bych si taky klidně vysadil, fakt, to by bylo super mít vlastní křen čerstvý. Já jsem viděla vlastně ty osady, Mhm. ale se mi zdali drahé. Celej cestovku. Aha. A to mi přišlo veľa, že vlastně potom ten koren vykopeš. No, hej. A už ho nemáš. To musíš, no, to musíš víš jak dělat, no, jakože, že to musíš dělat tak, že buď vykopeš část jenom, on určitě bude různě se rozvětovat, anebo ho prostě vykopeš, vezmeš ty, co potřebuješ, zbytek dáš do písku, on ti vykoření a znáš ho znovu do země a on ti zase vyroste. To jsem nevěděl, jsem myslela, že prostě, že Ne, nakonec. to ne. To můžeš víceméně ty z takovýhle malý kousíčku by si mohla znovu... Perpetuum mobile, hej. No, přesně, hej. Vlastně opravdu teoreticky bys člověk mohl koupit křen a nechat ho vykořenit a prostě z toho vykořenit, víš, jakože si koupit nějaký v obchodě, taky, že vykořenit. hej, a kousek si prostě schovat, vykořenit ho, dát ho do země a on ti vyroste prostě, no. No, to můžu spravit. Můžeme asi klidně. Máme chladničku ten. Fakt? Hej. Tak to můžeme zkusit, no, můžeme to udělat. Ale nevím, či už není to splatnivý. Aha, To asi nemá být, čo? tak Asi by Zá- jaký vykořenit. hej, záleží, spíš jde o to, aby nebyl úplně moc vyschlej nějaký a tak. Ale já mám i vlastně písek ještě pořád, že můžeme normálně dát trochu do písku, píchnout a do vlhkýho a on podle mě vykoření, normálně vyroste. To můžu spravit. Hej. Jste jediný, že tu cestu jakoby... Čo? Že jste jediný, že tu cestu prepáč udělali takto tady, jako ví, že to úplně celý odpojili. No. Ta cesta vedla původně tady, tak tohle tady byla původní cesta. A prostě, já nevím, mně se vůbec nechci chodit tam, mně prostě přijde přirozená cesta tady u toho lesa prostě. Hej. Je to takový, dává to smysl prostě, já mám pocit, že... To možno preto, vieš, že tam občas chodí aj auta, tak aby náhodou tam nepadlo nějaký strom. Je takhle. Ale mám pocit, že víš, že já nevím, jestli jsem jediný, kdo to dělá, ale já prostě chodím vždycky tady a jak vidíš, tak prostě tý Vojtěžce se tady stejně nedaří, ten nedoste ani žádná Vojtěžka prostě, to znamená, že... Je to tak, že oni si vykázali tu Vojtěžku? Hej, to mělo být jako pole tohle, víš? Jestli to dělali kvůli tomu, že tohle to chtěli využít jako pole a toto to chtěli posunout jako nějakým majetkovým, já nevím co, tak to bylo úplně zbytečný, protože tady nic neroste absolutně, protože to v tom stínu prostě se tomu nedaří, no. Hej, zvláštní, no, nevím, jakoby, proč to urobila. Ta cesta tady byla velmi pěkná u toho lesa, no. Já jsem tady na začátku chodíval běhat, ten první rok vlastně. Tak jsem tady vždycky běžel po té cestě a pak jsem běžel tam do toho kopce, tady jak jsme teď šli, tam jsem udělal takový kolečko a pak jsem se zase vrátil. A každý den jsem takhle běhal. Ale to... Hej, bylo to asi celkem veľa, no. Jakože to dělat každý den. Nevím. 15 minut. Hej, není to jako moc, ale prostě, počkej, když se někde tady vyto, tak možná trošičku stranou. Ne, není to veľa, jenom víš, že to bylo takový, že jako, nevím, že se vlastně musela jakoby vybičovat, měla mít tu motivaci, že to dělat prostě robit každý den, že staneš ráno a jdeš si zaběhat. No, tak by se mi nechcelo. Právě, že potom jsem to jakoby omezil, že jsem to dělal jenom každý druhý den, myslím. No a potom vlastně jakoby s Dejkem už jsem ztratil úplně motivaci chodit běhat, když jsem stejně byl venku a... Jakože vieš, že hlavne pre teba, že ty nemáš tělo prostě, ktoré by akože potrebovalo zrovna taký druh pohybu. Kebyže proste si každé ráno dáš, ja neviem, nejaký stretching alebo jogu, tak by to bolo určite prospešnejšie. Hej. A ešte hlavne v tých časoch, že si nejedol podľa mňa dosť veľa, vieš. Jo, no, hej. Tak to není úplne najlepšie. Se vyčerpával vlastně moc. Hej, nie je dobré. To je pravda, no. Nejaký taký podľa mňa typ na behanie každý deň. No a tady vlastně ještě právě vidíš, ten pozůstatek té cesty, také to vedlo původně, no, oni to potom takhle odslonili stranou a mě se ta cesta vůbec nepáčí, jak to urobili, že to takový prostě, nevím, co to tam dali, když tam nasypali teda tu suť s tím nějakým bordelem, což bylo úplně nepochopitelný, a psal jsem tajemníkovi, že to je prostě jako hrozný, co tam je za bordel v tom, protože tajemník mi neodpověděl samozřejmě. No, okay. To byla nějaká černota, podle mě domluvená se přesně, že se na tom narejžoval nějaký prachy prostě, podle mě.
To bylo fakt neskutečné, si představ, že máš skládku, tam nabereš prostě materiál, suť prostě pobouraný přes demolice a budeš to vysypat sem, to znamená, že tam byly prostě dráty, kohoutky, hadice gumový prostě. Takže mělo nějaký kachličky. Ne, normálně fakt regulární prostě bordel, chromovaný různý věci, dráty, prostě bordel, odpad prostě. A to normálně zaválovali do toho prostě, takže to tam bylo. No. Takže keby to něčím zalejú, tak akože OK. No, hej. No a oni potom to navezli jenom tu vrstvu tohohle nějakého, já nevím, co to je, nějaká jako taková škára nějaká, nevím, nějaký. Vlastně ano, to vyzerá jako škára, hej. Hej, takový prostě, víš, to vyzerá jako kdyby ještě na to ještě něco mělo přijít prostě, no. No a ne, no. A že to ani to nedotáhli tam do toho úplného konce, tam jakoby, kde je to takový potom často rozbahný, tak tam to ani nedodělali k té cestě, to myslím si, že to dodělali k té celé silnici. No a celý to prostě takový jako, víš, já nevím, já bych prostě to udělal, nevím, jinak prostě, no. A nevím, já bych to udělal prostě třeba štěrkový, když už, tak bych tam dal nějaký, jakoby, víš, kámen, takový nějaký jako jemnější prostě frakci a pak bych tady normálně vysázel nějakou alej, vysázel bych tady lípy podél prostě, víš, jako. Takže to vyzerá opravdu úplně takový, jakože urobili jsme cestu, no, jakože, aby se neřeklo prostě. No a ještě to navíc dělali skoro 2 roky, prostě chápeš, prostě tohle dělali 2 roky. Takže já si myslím, že to nějak ulil zase ten tajemník, no, prostě. Protože on mi vždycky odpoví na všechno, víš, a na to mi nereagoval, no, hej. Tak mu napíš, že nereagoval na hej, no. Hej, je trošku takovej, no. Hej, možná proto je úspěšný tajemník. Tak zatajil. Zatajil, no. Celkom dost. Hej. Hej, tak aspoň, že to přikryli tímhle, to bylo fakt hnus, jako co na to navezli, no. Že mi říkala Magda, že vyrazili prý s nějakým takovým malým kolečkem nějakým, že to sbírali nějaký ty slnější bordely z toho, s těmi holkama. Což je fajn, no. Já jsem s tím chtěl popravdě, aby celá vesnice se brala, šla to vyzbírat prostě. To je divné, to bylo první a poslední krát, kdy vyšlo vo mně. Hej, asi trošku. Joj. Krásný. Takže já koukal na toho potápníka velkýho v tom jezírku a on vyplaval na povrch, napouštěl si do toho měchýřku přes zadek ten vzduch, jak to oni robí. A docela dlouho napouštějí. Zajímavý, fakt asi, já nevím, půl minuty tam třeba byl. No ale jak byl také nahoře, tak prostě jak svítilo sluníčko, tak jsem viděl tyho krovky a oni se normálně tak jako modrofialově leskli. Fakt byl úplně nádherný, jako Kdyby mu tam dáš barevný. tak odletí. Co pak? Kdyby mu dáš hlavě. To nevím, jak fungovalo. No on vlastně částečně, on se tím čerpá jako, že si dostává do sebe vzduch, ale zároveň on se nenaplní úplně, protože on tu kapacitu toho měchýřku má podle mě asi mnohem větší. A do části si jakoby napustí vodu, aby byl těžký, aby prostě mohl klesnout ke dnu. A potom přesně, když chce odletět, tak vystříkne veškerou tu vodu a i to, jak to vystříkuje tu vodu, tak to použije jako takovej jako vzletovej, vzletovej jako, hej, přesně. To je docela vtipný vidět, když vydá z té vody, že je taková raketa prostě. A to vnútri vo vode má takú silu, akože to vystreknúť. No hej. Wow. To je dobré, ne? Hej. Takže to musí byť dosť ako silné, že si berá ako striekačku, aký musíš vyvinúť. No hej. Hej. To je jako jsem, jak je to super adaptace, to co on má, že prostě v té vodě ho de facto téměř nikdo neohrožuje. Aspoň myslím, nevím, co má za predátory, no, ale tam ho vlastně nikdo neohrožuje a může když na to přijde, tak si může odletět, víš, že prostě a letět někam jinam, no. Wow. Že pozná neviac viacierod. Hej.
Ale ten podle mě tam máš už to se tam zabydla. Ty jo, to si měl, že ne? Nevím, jestli má potřebu, když má takhle fajn to bývání. Ty mi rozhodl do ten háb, který tam je. Možno, a ten si myslím, že spíš půjde po žubrienkách a po žábách. Tomu nebudou potom brouci asi až tak. Ale on taky vlastně žere žubrienky, ten potápník, no. Už jsem vlastně viděl nějaký, ty bohužel nepřežili, Čo? ty